Raz, dwa. Vítejte v dokumentárním filmu o kapele Sunnyside. Už tu máme Honzu Bíbu, který nás pozval. Kam, Honzo, kde se to právě nacházíme? Vítejte u nás na venkově, nacházíme se kousek od našeho baráku. Jak vidíte, máme tady krásné, bohaté publikum. A už tu máme i Jirku Boka, banjistu kapely Sunnyside. Jirko, prosím tě, proč ty vidle a pracovní košile? Ty tady pracuješ? Já to tady prakticky vedu. Ano. A náš ústav se dlouho snaží vyšlechtit černé nebo bílé plemeno. Ale jak vidíte, tak se nám to zatím moc nedaří. Ale já jsem, Jirko, myslel, že ty jsi vystudoval experimentální chovy a genetiku. Ne. Pavle, jak se ti líbí v Krsově u Plzně, kde právě zkoušíme? Přátelé, to víte, chlapec z města, já jsem tady v sedmém nebi. Před takovýmhle publikem já jsem ještě v životě nehrál. Jirko, prosím tě, já jsem o tobě slyšel takovou věc, že máš slovní zásobu jako dlaždič. Ale hovno. A co si myslíš o přibývající frekvenci kumulonimbu a nimbostratů? Já myslím, že bude chcát. Tak asi dám.